otec je slavný král a já inu. Co bych lhal, lenoch jsem a peciva. Každý se mi jenom klaní, za večera, za svítání. Co jen řeknu, všecko platí. Slunce moje cesty zlatí, měsíc na nebi by stál, vítr neletěl by dál. I ten by mě poslouchal, kdybych si to jenom přál. Tak vypadá příští král. Oč jsou na tom lépe chudí, princ se věčně jenom nudí. Rád bych běhal, zápasil, užíval bych mladých sil. Na palouku trávu kosil, dříví štípal, uhlí nosil. Dobrý den, pane princi, slyším, že si stěžujete. A i mi vás tak trochu líto. Dobrý den, tuláku, co zase tropíš? Jak vidíte, jen si tady tak sedím a docela se mi to líbí. Však se nemusíš bát, že tím ublížíš své vážnosti. Nejsi budoucím králem, jsi jen synem našeho hradní. Závidím ti tvou volnost. Jdeš si kam chceš, děláš si také, co chceš, ani starosti nemáš. I mám, pane princi, možná, že si roztrhnu kalhoty a dostanu za to výprask. Jsi šťastný i ve svých prostých šatech. Mne od malička oblékali do hedvábí, hlídali mne. Ba, už mě mnohokrát napadlo, že mi asi líp než vám. Jistě, už proto, že nejsi nikdy sám. Máš ve vesnici kamarády. Já mám jen tebe a ještě mi stále utíkáš. Máte přece rodiče, tři krásné a hodné sestry. Rodiče mají své vladařské starosti a sestry se po celý den jen učí a zpívají. Rád bych vás potěšil a proto vám slibuji, že už vás nikdy zbytečně neopustím. Chcete jablíčko? Máš také pro mne? Pro vás. Pro princeznu. Chytejte. Mám jablíčka, mám. Vím, komu je dám. Jsou červená a jsou sladká. Po ní jak poupátka. Jsou z královské zahrady. Jsou čerstvá a bez vady. Byla rána. Co se stalo? Neuhodil ses? Ubej, uhodil. Ale už je mi dobře. Jak jste se na mě, princezno svatu, podívala, hned mě všecko přestalo bolet. Trhal jsi pro nás jablka, viď? Teď chudáčkou kulháš. Když mě, princezno Radko, pohladíte, hned přestanu kulhat. Ubohý, pro nás ses uhodil. Když si se mnou, princezno Květo, zatančíte, hned budu skákat. Jiříčka, sestřičky objímají a hladí a na svého bratra se ani nepodívají. Jiřík je malý a ty už jsi velký a neublížuje nám. Kdo nám dnes ráno rozházel a pomíchal všechny šaty? Kdo nás dnes odpoledne zamkl v pokoji? Kdo schválně pískal a zpíval, když jsme se měli učit? Koho jsme museli pěkně prosit, aby nám otevřel, když už jsme měli hlad a žízeň? Pst. To všechno dělá princ jenom proto, že vás má rád a že je mu bez vás smutno. Ale s vámi, princezny, nic není. Slečna svata drží stále knihu a brumla. Alfa, beta, gamma, delta, sinus, jota, javamata, araratus, yokohama, brontosaurus, dalajlam, Leonardo, Bruno, lesky, brumlaj, brumlaj, třesky, plesky. I ty jedovatý kluku. Dobře, Jirko, je to tak. Slečna Radka sedí, píše, a když si ji koukneš přes rameno, vidíš. Mare clausum et liberum, autor nude ipso ferandum, et disperandum naciore, cimicum charum, my mluvíme italiano. Výborně, svatá pravda. Pravda, aby se nám bratříček neposmíval. Princezna Květa sedí, hlavu má dole, prstech dlouhé jehlice a plete a plete a plete a všecko splete. Očko sem, očko tam, nabrat, nahodit, hladce, obrace, ubrat, zabrat, vyhodit. Cože? Vyhodit? Ty nevděčníku, zapomínáš, že jsi ti upletla krásnou čepici. Sestřičky, Jirkovi se musíme pomoct. Princ a princezny se tedy
vidíš, Jiříčku, co se ty sestřičky člověka nazlobí. Ale přece je máte rád, víte. Mám je velmi rád a přesto bych chtěl odejít. Odejít? A kam? Někam daleko, do světa. Chtěl bych zkusit svou sílu v dobrodružstvích. Chtěl bych poznat život v cizích zemích. Pane, to není vůbec špatný nápad. Ty, princi, až budete chtít z našeho zámku utéct, pěkně vás prosím, nezapomeňte na mě. Já tu bez vás přeci nezůstanu. Proč bys ty chodil do světa? Chránil bych vás, aby se vám nic nestalo. Ty bys mě chtěl chránit? Vždyť jsi ještě slabý. To nevadí. Kdyby vám hrozilo nebezpečí, stal byste ze mě obr a všechny vaše nepřátele bych pobil. To je od tebe hezké, Jiříku. Ale nevím, zdali pan král dovolí, abyste jen tak pro nic odešel, co by si tu bez vás počal. A paní králová, božínku, no ta by plakala. A vašim sestrám by se také stýskalo. Vždyť na vás stále myslím. Vzpomínáte si, že vám dali k svátku tu krásnou čapu s pérem, vyšívaný kapesníček a stříbrný pás? Proč nemluvíte? I hleďme, princ usnul. A na mě jde taky dřímota. Silomile, princi Silomile. Kdo jsi? Proč mě voláš? Jsem větrník, pán všech větrů, vládnu celou země kouli. Ochlazuji, oteplují, na mých křídlech mraky plují. Vítám si čím ričím, pičím, stavím božím, božím ničím. Všechno vidím, všechno znám, co si přeješ, to ti dám. Dáš-li mi? Co? Sestru květu, stane se mou královnou. Je mi smutno, jsem tak sám, co se v světě nalítám. A když přijdu domů v letu, všude pusto, všude chlad. Dej mi svoji sestru květu, budu vděčně vzpomínat. Mohu věřit? Neklame mne sen? Slyším šumot tichý větrů sten. Zdráv jsem tím a přece omámen, ti hledím v tvář tvou prosbou překvapen. Neodmítáš ji? Milý větrník, mocný pan, je mi velkou ctí, že budu mít tak vzácného příbuzného. Dám ti květu, ale až s ní odejdeš, jak se s vámi opět sejdu, jak tě přivolám? Sejmi čapku, mávní, až se peru vzduchem prohne, dálky k tobě přiletím, za oknem se zastavím. Asi tak? Jen mávní prudce, přines moji nevěstu, vydáme se na cestu. Božínku, pěkně jsem si dřímnul a ve spaní jsem viděl podivnou bytost, větrníka. Odnesl si princezu. Květa bude šťastná, ale přece se o ní bojím. Všechno přišlo tak náhle. Hvězdy svítí, měsíc vychází. Květo, milá květo. Silomile, Silomile. Kdo jsi? Proč přicházíš? Jsem měsíčník, pán hvězdných lánů, na obloze v noci planu. Vládnu stínům, dobrým lidem, vracím sílu tichým klidem. Čeho žádáš? Řekni v krátku. Dej mi svoji sestru Radku, mám ji dávno, dávno rád. Ve všem ti chci pomáhat, když mé přání vyplníš, velká širá je má říš. Dej mi svoji sestru Radku, budeš šťasten, uvidíš. Jaké světlo, jaký svatý klid a bez zraku ti planet cit tak pravdivý, že nelze odepřít tvé prosbě. Budeš Radku mít. Řekni však, co udělám, kdybych někdy potřeboval tvé rady. Jak tě jenom zavolám? Mávni lehce kapesníčkem, ať jsem, kde jsem, přijdu rád. Krásný byl měsíčník, bude jistě hodný manžel. Často se budu dívat na úplněk a budu vzpomínat na sestru ve stříbrném zámku. Princezna bude šťastná, jistě bude šťastná. Silomile, Silomile. Jaký svit jsem náhle vnikl.
Kdo jsi? Řekni. Sluneční. Život nesu všemu světu, jaro budím, žehnám let, jeseň jim dám poklad. Něžně dýchám na úrodu, těžké práce věrný duch, rolníkovi vedu pluh, mladcům tisknu v ruce cep, zrno proměňuji v chléb. Čeho žádáš? Jak je zlatý? Ruku tvé sestřičky svatý, nesnaž se mi odporovat, na rukou jí budu chovat, v zlatém zámku bude paní. Tvé vůli se všecko klaní. Sestru svatu rád ti dám, terapii však vyhledám, až s ní zlétneš v zlatém voze. Těžko běhat po obloze. Svata vyšila ti pás, uvidíš mne každý čas. Když ho pevně uchopíš, bok na bok otočíš. To je sestra rozmilá. Pane princi. Jiříku. Byla to pravda? Myslíš na větrníka? Také na měsíčníka. A na slunečníka. Nebyl to jsem. Nebyl. Je to tedy skutečnost. Rozdáste princezny. Ještě slyším hukot větru. Vidím měsíční jas a v očích cítím prudké sluneční světlo. Hlava se mi motá do kolečka. Nevěřím. A zase věřím. Snad se to stalo. Snad ne. Což kdybychom se podívali do ložnice princezny? Pane princi, zkuste to. Pootevřte dveře a nakoukněte dovnitř. Možná, že se nám to všechno jenom zdálo. Prázdno. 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 Pane Nahrby, princezny tu nejsou a král s královnou jíždějí na zámek. Je zlé, Jiříku, a bude ještě hůře. Bude zlé, co nejhůře. Nemáme princezny. Tři jsme měli a nezbyla nám ani jediná. Pane princi, holem zavolejte měsíčníka, slunečníka, větrníka, ať nám princezny vrátí. Aspoň dvě, ať nám vrátí. Aspoň jednu, ale vždyť my nemáme vůbec žádnou. Tiše, Jiříku, co jsem udělal, udělal jsem. Král vyjíždí do brány zámku. Za chvíli sem vstoupí. Ach jo. Když jsem se nebál princezny rozdat, nesmím se také bát povědět o tom rodičům. Žádnou lží bych si nepomohl. Ukaž, Jiříku, že jsi rozumný anebo jácný a přestaň se třást. Co se stalo, změnit se už nemůže. To se lehce řekne, ale co z toho všeho může být, pan král vás může vyhnat, vydědit. A mě aspoň dvakrát useknout hlavu za to, že jsem vám pomáhal. Hrůza, hrůza. Pan král přichází. Už se nám stýskalo po tobě a po princeznách. Proč nás princezny nevítají? Snad nezaspali náš příchod. Ne, oni odešli. Odešli? Tak časně z rána. Provdal jsem je. Co? Jak? Mluv? Co se stalo? Co jsi učinil, nešťastný synu? Provdal jsem je. Květu si odnesl mocný král větrník, pán všech větrů. Radku král měsíčník, pán hvězdné noci. A svatu nejmocnější král, král slunečník, vládce všeho světa. Odpustíte mi, že jsem k tomu svolil. Věřte, že vaše dcery a mé sestry potkalo skutečné štěstí. Tak náhle opustili rodný zámek. Nyní již bydlí v nádherných palácích svých mocných manželů. Nepochybuji, že ani vy byste nejednali jinak.
Vím, že sláva měsíčníkova, větrníkova a slunečníkova jde celým světem. Jsem hrdá, že si vybrali právě naše princezny za manželky. Ale je mi líto, synu, že jsem se nemohla s dcerami rozloučit. Těšil jsem se na svatby svých dcer, připravoval jsem hostiny, zápasy, průvody, veliké slavnosti z celé naší zemi. Nu, oželím to, jen když jsou děti šťastné. Nyní si nám, synu, zůstal sám. Já také odejdu, otče. I ty? Ty nás také opustíš? Rozhodl jsem se k tomu a doufám, že mi dáte k tomu své svolení. Půjdu do dalekých zemí. Silomile, drahý synu. Matko, chci být moudrý a proto se musím ve světě mnohému naučit. Všechno ti opatříme, snad se i doma můžeš učit. Nemohu, zde mě všichni opatrovali a ošetřovali. Nejsem z cukru, jsem princ, následník trůn. Chci poznat ve světě nebezpečí, chci vyzkoušet své síly. Měl jsem v úmyslu již brzy odevzdat vládu na celou říši. Až se vrátím, otče, budu moudřejší a slibuji ti, že budu moudře a spravedlivě vládnout. I mladou královnu si přivedu. Bojím se o tebe, synáčku. Neboj se, královno. Silomil rozhodl velmi rozumně. Synu, schvaluji tvoje rozhodnutí. Požádám několik rytířů, aby tě na cestách doprovázeli. Děkuji ti, otče, za tvou péči, ale i v tom mi dovol, půjdu sám. Ne, pane princi, sám nepůjdete. Ať chcete nebo nechcete, neopustím vás. Nevezmete-li mne sebou, půjdu za váma třeba krok za krokem. Jiříku. Žádné strachy, paní královno. Dávám na prince pozor. Jsem malý, ale právě proto si mě nikdo nevšimne. Lehce překazím plány každému, kdo by chtěl našemu princi ublížit. Vidím, Jiříku, že se tě nezbavím. Dobrá, půjdeš tedy se mnou. Juhu! Na cestu se vydám již zítra a dáli Bůh, brzy se vrátím i s mladou královnou. Budu tě v myšlenkách provázet na všech tvých cestách. Naše láska tě bude chránit, když budeš tasit meč jen pro spravedlivou věc. Když zůstaneš čistým srdcem a moudrým duchem, jistě se synu můj šťastně vrátíš. Pane Pinky, pojďte dál. Tak podivný zámek jsme ještě neviděli. Vypadá jako začarovaný. Máš pravdu. Všichni lidé, které jsme potkávali, byli zamlklí, jako by je tížil nějaký smutek. Prošli jsme řadou komnat. A nikde nikdo. Služebnictvo se nám vyhýbá. Možná, že to straší. Buďte vítáni, neznámí cizinci. Dobrý den. Jsem princ Silomil a toto je můj průvodce Jiřík. Přišli jsme na váš zámek, abychom se poklonili vaší princezně. Znáte ji? Neznáme, ale slyšeli jsme, že je velmi krásná. Je-li také tak hodná, požádám ji, aby se stala mou chotí. Ano, požádám ji, aby se stala naší chotí. Královně. Nevím, zácný pane, jestli vám tato návštěva přinese mnoho štěstí. Asi neznáte celou pravdu, když k nám vcházíte tak odvážně. Princezna tedy není krásná? Je krásná jako májové jitro, je však tak silná, že sama přemůže celé vojsko. Není možná. Co to říkáš? Právě tyto dny se potýkala se všemocným králem, který chtěl přinutit, aby si ho vzala za manžela. Marně proti ní vyslal všechna svá vojska, marně proti ní zápasil, Krasoslava vojáky pobila a krále zajala. Panečku, to bych se nechtěl potýkat. Princi, neměl jste chodit do našeho zámku. Jak princeznu uvidíte, hned se vám zalíbí. Princezna s vámi bude bojovat, vy prohrajete a budete rád, když zdrav opustíte tento neblahý zámek. Boji se nevyhnu. Již dlouho jsem s přítelem Jirkou na cestách. Mnoho jsme poznali, ale nevěstu jsem si ještě nenašel. Když se mi tvá paní zalíbí, odvedu si do svého království a nic mi v tom nezabrání. Vyzve vás na souboj. Jdi a ohlas své paní náš příchod. Těším se, že ji co nejdříve uvidím. Učiním, jak si přejete, ale v neštěstí si vzpomeňte, že vás Michal varoval. Dá se mi, pane princi, že jsme měli jít o dům dál. Pěkná Krasoslav, učiněný obr z pohádky. Je se hosty hlava nehlava a pustí se do nás.
Pán Bůh s námi a zlé pryč. Já bych nechtěl běžet domů, rozstupovaný na kousíčky. Krásná, jako májové jitro. Tomu nevěřte. Jak může vypadat takový rvák? Je jistě velká až do stropu. Silná, jako staletý buk. A ruce má, jako lopaty. Princi, radím vám, dokud je čas, pojďme jinam. Na světě je tolik pěkných děvčat a neberou se. Podívej se, Jirko, tady visí meč? Opravdu, jiné princezny si na stěny věší zrcadlo a tahle si sem pověsí meč. Krásný meč, vzácně vypaný a vykládaný. Skoro mě to svádí, abych jej vyměnil. Princi, nesahejte na to. U mne ti bude dobře. Čuj si, jsem princ Silomil. Jsi odvážný, když jsi se opovážel vkročit až sem do zámku. Víš, jaké ti nebezpečí hrozí? Věřte mi, princezno, že jsem na nebezpečí ani dost málo nepomyslil. Slyšel jsem, že jste velmi krásná, ale takovou jsem si vás nepředstavoval. Mysleli jsme, že budete velká jako obr, silná jako staletý buk a ruce, že budete mít jako lopaty. Co si to dovolujete? Urážíte mne. Jste velmi pěkné, děvčátko. Opravdu tak pěkné, že jsem hezčí v životě neviděl. A už asi ani neuvidím. Jste oba hoď velmi drzí. Přesvědčíte se, co to velmi pěkné děvčátko dokáže. Snad mne nedáte popravit, princezno. Mohla byste být tak krutá. Života tě nezbavím, ale musíš se mnou bojovat. Vyhraješ ty, budu tvá a tvé bude vše, co zde vidíš. Zvítězím-li já, budete oba mými otroky a už vás nikdy nepropustím ze zajetí. Zdá se mi, pane princi, že jsme se dostali do pěkné kaše. Pěkná krasoslava. Bije své hosty hlava nehlava a pustí se lid do nás. Ale nebojte, kdyby vyhrávala, tak já ji nastavím nohu, stejně si porazím. Jsem připravena na princi. Boj. Nemyslel jsem, že budu někdy bojovat proti ženě, ale přinutila jste mě. Boj. Meči, proč mne zrazuješ? Vykonal dobrou službu. Princi Silomile, máš právo žádat, abych byla tvou otrokyní. Nikoli, princezno, ale dovol, abych já byl otrokem tvým. Staň se mou ženou, budu pyšný na tvou krásu a statečnost. To je dobré. Princezna prohrála a má vládu. Princ vyhrál a má být otrokem. Nechci, abys mi sloužil. Chci, abys byl mým hodným manželem. Líbíš se mi a bude-li to tvé přání, ráda půjdu s tebou do tvého zámku. Dříve však, než se rozloučíme, musíš dovolit, abych na 7 dní odjela ze zámku. Odjet chceš? Proč? Nikomu nesmím prozradit cíl své cesty. Ty zůstaneš na zámku. Zde jsou klíče od všech pokojů. Všemi pokoji můžete... Všecko dobře ohlídáme do sálu, se podíváme, ale dřív, než projdeme síně, nahlédneme do kuchyně. Všemi pokoji můžete volně procházet, jen dveře, ke kterým patří tento zlatý klíč. Nesmíš, princi, nikdy odevřít. Draze bys to zaplatil. Rád ti všechno slibuji, milá krasoslavo. Mrzí mě, že budeš tak dlouho vzdálená. Až se vrátíš, nikdy se již nerozejdeme. Nikdy. Tvůj přítel? Jiří. Jiří zůstane také s námi. Postaráme se o jeho budoucnost, protože je to věrný a milý chlapík. Díky, princezno. Poznal jsem, že ani vy nejste schopna ničeho zlého. Ten váš meč vás sváděl k tomu, abyste se neustále s někým potýkala. Ten meč je... Jiříku. Jiřík má pravdu. Málem bych o meči něco prozradil. Není škody, když se ženě zlomí meč. Můj meč tě, krasoslavo, ubrání i proti 12hlavému draku. Svatá pravda, princezno. Ale teď bych vám radil, abyste už odešla. Čím dříve odejdete, tím dřív se zase vrátíte. Moudře radíš. Pojď, milý Silomile. Pojď, Jirko. Dříve než se rozloučíme, seznámím vás oba se služebnictvem. Rozkáži, aby plnili přání svého nového pána. Thank you.
že mladý princ jinak pochodil než všichni před ním. Princezna se usmívá, princ září radostí, lid jásá, přišlo k nám štěstí, bude asi brzo slavná svatba. Nikdo tu není, jen Michal, lidičky, pojďte dál, pojďte dál. Obyčejnými zbraněmi přišla kosa na kámen. Ostatně princezna je ráda, že ji konečně někdo zkrotil. Po čase se jí můžete se vším svěřit. To udělám. Co si v zámku počneme? 7 dní a mě už teď dlouhou chvíli svrbí. Rád bych jej někam stačil. A víte kam? Rovnou do té tajemné komnaty. Co tě to napadlo? Tam nesmíme. Slyšel jsi přece zákaz. Možná, že je v komoře něco zvláštního, zajímavého. Čím nás chce princezna překvapit? Slíbil jsem, že neotevřu. Půjčte mi ten klíček, já neslibovat, já mohu dveře otevřít. Jenom mi ten klíček ukažte. Jenom tam nakoukneme, kdo nic nepozná. Aspoň mi ten klíček ukažte. Klíček je tak malý, že snad ani nepatří k tak velkým dveřím. Jirko! Princ, já mám víc odvahy než vy. Když jsme odcházeli do světa, říkal jste, že chcete poznat kdejaké nebezpečí. A zatím se bojíte otočit malým, docela malým klíčem. Zakazuji ti. Jirko, co jsi to provedl? Kdo jsi? Ach, prosím tě, pomoz mi. Jsem starý, neštěstím stížený člověk. Jsem král ohně. Princezna Krasoslava mne zajala, všichni moji lidé v bitvě padli a mne zajatého zde princezna přikovala. Nemám práva tě osvobodit. Jsi přikován těžkými řetězy a jistě trpíš.
smiluj se nade mnou, starým se slabým vězněm. Alespoň číši vína, osvěž moje vyprahlé rty. Prosím tě, vyplň moji skromnou prosbu. Jsem tak slab. Ach, ještě jednu číši vína, ještě několik kapek, aby slabosti nezahynul. Ach, princi, navždy ti budu vděčný, smiluješ-li se ještě jednou a naposled. Řetězy mě tíží, jsem tak unaven, že bych ani volný nedovedl uniknout. Jen jeden řetěz přední. A nikdy ti tvé dobroty nezapomenu. Hrozně trpím, jen trochu mi ulev, jen jeden řetěz přetni. Pomohu ti. Princi, rozmyslete se. Slabým a trpícím je nutno pomáhat. Můj zázračný meči, ukaž, že i ocel zmůžeš. Zmizel. Kde je? Tím jsem vinen já, jenom já, pane princi. Odpuste mi, jsem všetečný, nerozumný. Neštěstí, pane, hrozné neštěstí. Právě když princezna vyjížděla z brány, hrozně zaznělo, přiletěl zloboj, král ohně, uchopil Krasoslavu a odletěl s ní do povětří. Je pryč, je ztracena, drahý princi, pomoz. Běda mi, zničil jsem štěstí, její i svoje. Jdi a oznám všemu lidu, že ji vyrvu z moci zlobojovi, i kdybych měl přitom zahynout. Bůh ti žehnej. Všechno neštěstí jsem zavinil já. Měl jsem vás chránit a zatím. Není kdy na náš Jiříku. Chyběli jsme oba. Odvaha se pozná v nebezpečí. Zavolám na pomoc větrníka. Větrníku, milý můj, čapkou mávám, rychle duj. Radou svou mě podaruj. Čeho si žádáš, silomile, a proč mě voláš? Odpust, příteli, že tak brzy potřebuji tvé rady. Vlastní vinou jsem přišel o svou nevěstu Krasoslavu. Mohl bys mi o ní povědět? Nikde jsem se s ní na svých cestách nesetkal. Nevím, kde ji najde. Možná, že o ní ví můj bratr Měsíčník. Zavolej ho, snad ti pomůže. Měsíčník mi řekl, mávni lehce kapesníčkem, ať sem, kde sem přijdu rád. Měsíčníku, pospíchej, dej mi svoji radu, dej. Čeho žádáš, princi? Nenadál jsem se měsíčníku, že v tak krátké době budu potřebovat tvé rady. Pověz, čím tě stihl osud? Král Zloboj unesl moji nevěstu Krasoslavu. Nevím, kde ji hledat. Mohl bys mi o ní povědět? Ve dne spím a nevím, co se na zemi děje. Za to můj bratr Slunečník ti jistě poví, kde princeznu najdeš. Rychle, zatočte pásel. Slunečníku, holhej, rychle ke mně pospíchej. Čím ti mohu pomoci, silomile? Milí příteli, je se mnou zle. Ztratil jsem svou nevěstu. Prosím tě, pomoz mi ji vyhledat. Vím, kde je tvoje princezna. A také vím, jak jsi o ní přišel. Je zajata. Kde? Kde? Řekni, hned se vydám na cestu. Bojím se, že ji ze zajetí nevysvobodíš. Je přikována hluboko pod zemí v ohnivém zámku. Zloboj je ukrutný král. Sotva se dostal na svobodu, odnesl si princeznu do podzemí. Půjdu pro ní, protože jsem všecko zavinil. Těšej, Jiříku. Slunečníku, což není možné, dostat se do Zlobojova království. Ničeho se nelekám a věřím, že pro svou nevěstu zmohu i ty nejtěžší úkoly. Tvá řeč se mi líbí. Zloboje přemůžeš jen zázračným mečem, pokropíš-li jeho osud novou vodou. Kde najdi novou vodu? U Ježibaby. U Ježibaby? Kde bydlí Ježibaba? Za Stříbrným jezerem. Odnese tě tam můj bratr Větrník. A dá mi Ježibaba mrtvou vodu? Nedostaneš ji jen tak snadno. Musíš vykonat tři práce, které ti Ježibaba uloží.
Až tyto práce s naší pomocí vykonáš, smělej požádej o lahvičku mrtvé vody. Kouzelný meč u Ježibaby neodkládí. Nemá k tobě moci, pokud jej máš na těli. Pokud bys ho jen na chvíli sněl, může tě promínit jakéhokoliv tvora. Medvěda, myš, komára, vevelblouda. U Ježibaby není nic nemožného. A co dále? Čarodějnice ti bude nabízet mnohé lahvičky, ale ty vem tu, která chladí v ruce. Jak se dostanu do zámku krále Zloboje? Větrník, měsíčník a já tě k němu doneseme. Co tam učiníš, už ti radit nemusím. Sám poznáš, co bude nejlepší. Ubohá princezna, co ještě zkusí? Neměj o ní starost, dobře ti ohlídám. Co učiním s tímto nešťastníkem, který je příčinou mého trápení? Půjdu s vámi třeba do pekla. K Ježibabě ho vzít můžeš, ale do Zlobojova zámku nesmí. Tam půjdeš sám. A já se zatím utrápím samou starostí. Zvítězíš-li silomile u Zloboje všichni. Připravte se na cestu. Ani větrník se nedostane snadno přes Stříbrné jezero. Na šťastnou shledanou. Pane princi, můžete mi odpustit? Nenaříkej, Jirko. Chyběli jsme oba. Pojď, nesmíme ztratit ani minutu. Zasluhoval bych, aby mě Ježibaba proměnila v osla. Mnoho práce by jí to nedalo. Plné hadu, mezi jedy, sto let sedí, mocná baba Ježibaba. Netopíři, moudří víři, věrně slouží, v dýmu v kouři, jejím čárům, larům, fárům, u krutnosti, její zlosti, mocné baby Ježibaby. Já jsem kmotr, který zhání, poklekání pro ní zprávy. Na výpravy musím denně, neprodleně. Jak chce baba Ježibaba. V žádném čase nelekám se, vyjít v lesy na útesy, na silnice do vesnice. Všude slídím, všechno vidím, sluha baby Ježibaby. Krá, krá, krá! Temně kráká černý zobec na svou obec i tíhou lesů. Často nesu rozkaz bídný, celé týdny zuří baba Ježibaba. Zvěř i ptáci mají práci smutně plakat. A tak lákat lidi dětí do zakletí. Hrůz a žalu, važin chalu, hrůz a žaru, mocné báby Ježibáby. Už jsem tady. Jak se směla, co jsi dělala? Lovila jsem hady a zmije. Jedovaté byliny jsem sbírala. Starými prsty kořínky hrabala. Budu vařit, smažit. Hostina bude miláčkové. Ach, ach, ach. Krá, proč tak vzdycháš? Jsem smutná, protože už dávno nezabloudil do mého panství žádný člověk. Nebavím se, Ježibaba se nebaví a to škodí jejímu zdraví. Chtěla bys pro mě nic začarovat chlapce Brejska nebo v Brouka? Děvčátko v kuřátko nebo žábu? Chtěla bys si s nimi hrát, trápit je, krá, krá, krá. Ano, to by se mi líbilo, tváře by mi zčervenaly, omládla by. Dlouho už nepřišel do mého panství žádný člověk. Lidé se vyhýbají mým lesům, jako by tušili, že je tu nic dobrého nečeká. Snaž se ji nějak přivábit. Dej nárůst houbám, ostružiná, malina. Lidé přijdou. Najedí se sladkých plodů a zabloudí. Zabloudí do naší skrýše. Přijdou k Ježibabě na návštěvu. Když jsem nestála v rokli u buku, zafoukal ke mně divný vítr, podezřelý pach člověčiny. Podíváš se, krkavče, co to bylo?
Ježibaba se nemýlí. Tuším, že přijdou hosté. Můžeš se tedy radovat. Ne, nečekám příjemnou návštěvu. Našla jsem dnes v raní oko se zvadlými listy. A to nikdy nic nevěští dobrého. Běž se podívat, krkavče, po mém panství a přines mi dobrou zprávu. Vr, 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 povídali ve vesničce, že se dějí divné věci. Princ Jilomil prý přemohl princeznu Krasoslava. Vr, princezna Krasoslava chce být jeho ženou. Mňau. Šťastný i nešťastný princ Jilomil. Král Zloboj mu unesl nevěstu. Mňau. Princ ji najde. Nenajde ji, nenajde. Najde ji, má kouzelný meč. Vrrr, zná prý cestu. Je silný a odvážný. Vrrr, má vzácné přátele. Krá, krá, krá. K naší slu jdou dva muži. Jeden dlouhý s mečem a se zlatou čapkou. Za ním kráčí kratší. K naší sluji, k Ježibabě. Ten dlouhý je královský syn. Princ, že míří k mé sluji? Jaké štěstí! Zdvořile ho přivítám. Bude-li o něco žádat, těžké úkoly mu dám. Splní-li je v pravém čase, moje moc mu neublíží. Nesplní-li však jediný, hlavou mi propadne. Pomoci se nedovolá. Kde to má, když baba zařízení? Pistola, vnitřní rovnou, místo okem, díru ve skále, rovnou do nebe. Židla to není, stůl také ne, postele není. Dobrý večer, je tu někdo? Pěkně vítám, pěkně vítám. Krá! Jen pojď dále, pane princi. Mám radost, že tě tu vidím. K Ježibabě přijde vzácně tak vzácná návštěva. Princ, tedy princ. Ano, jsem princ Jilomil. Vítěz nad silnou Krasoslavou. A ten toho je můj panoš Jiří. Hezký chlapec. To jsou drápy. Za to s tvých rukou by byly pěkné myší tlapičky. Co u mne hledáš, princi? Čím ti může stará Ježibaba po noci? Jdu k tobě do služby, vzácná paní. Chci si vysloužit to, co potřebuji. Do služby jdeš a víš, jaká je u mne služba? Nevím, ale myslím, že dovedu všechno, co na mě budeš žádat. Všechno dovedeš? No, uvidíme, uvidíme. Rád bych nastoupil do služby i hned. Nechvátej, brzy se dočkáš u mne, nic netrvá dlouho. Dostaneš je 3 úkoly. Vykonáš-li je, moje moc ti neublíží. Nevykonáš-li však jediný z nich, dáš mi svůj meč a zahyneš a povede se ti jako těm, co tu vidíš. Vlastním mečem zahyneš. Jakou mzdu žádáš? Nic jiného než lahvičku mrtvé vody. Podívejme se, mrtvou vodu chceš? Žádáš vzácnou mocnou věc. Sta let jsem živa a mrtvé vody se nazbírala jen docela málo. Nu, však můžeš jí dostat. Pověz, jak zní můj první úkol. Budeš hlídat mého kocoura, aby se ti nestratil. A kde je ten kocour? Máme ho snad tady někde hodit po střechách? Hned ho zavolám. Dnes se vrátím. Pilně hlídej, princi. Hlídat kocoura, to je docela lehká věc. Pane princi, kocour není ani trochu živý. Je studený jako rampu, nohy a ocas. Má jako dřevěné. Takový kocour nám neuteče. Snad opravdu není živý. Jen ty oči se mu lesknou.
Kde je kocour? Zmizel. Je pryč, fuč. Pěkně jsme hlídali, jen co je pravda. Kouzla, pane princi, samá kouzla. Proti těm nic nezmůžeme. Uvidíš, že zmůžeme. Zavolám slunečníka. Slunečníku, slunečníku. Potřebuješ na pomoci? Ježí baba mi dala úkol hlídat jejího kocoura. Byl jako neživý a přece se ztratil. Mohl bys mi pomoci, aby se vrátil? To je snadná věc. Pošlu bratra větrníka, zafičí, proletí svět a než se naděješ, kocoura ti zažene domů. Kocour je zde. Dobře jsi vykonal svůj úkol, princi. Uvidíme, zda zvládneš i druhý. Mám ještě jiného společníka, věrnějšího než je kocour. Je to můj vír. Hned ho zavolám. Uhlídáš-li i toho, zbyde ti jen krůček k víře. Pojď, můj víre. Hlídej, princi. Ty nám neutečeš. Podívejte se, pane princi, mám pěkné, silné lano. Bude-li vír tak krotký jako kocour, svážím mu křídla a byl by v tom sám rada, by nám upláchl jako ten kočičí umouněc. Už je to tak. Koukadla mu svítí jako ohničky, ale jinak je to učiněné dřevo. Tak, pěkně tě spoutám. Konec lana si obtočím kolem pasu a teď si utíkám. Pěkně tě zřídili. Zamotali tě do provazu jako mouchu do pavučiny. A vír uletěl. Jeho víra. Svázal jsem ho tak pevnými uzly, že byste je musel rozetnout metr. Provaz byl pevný, že by ho ani párem koní nepřetrhl. A podívejte se, co z něho zbylo. Ježibaba umí důkladně čarovat. Nic platno, nesmíme ztrácet čas. Zavoláme větrníka. Snad nám pomůže. Větrníku, větrníku. Jsem zde. Děkuji ti, milý švagře, že jsi mi přivedl kocoura. Prosím tě, vrať mi ještě víra. Divem se mi ztratil. Brachu, víra ti vrátit nemohu, ale řekl jsem o tvé nesnází bratru měsíčníkovi. Je vládce všech nočních tvorů, jistě ti pomůže. Dvě práce budeš mít za sebou a třetí, myslím, dokážeš již sám. Dál ti baba hlídat krkavce, vzpomeň si, co jste si říkem prohlíželi, než jste k ní vešli. Podle toho se zařiď. Mocná paní, i tvého víra jsem uhlídal. Silný jsi, princi, silnější, než jsem si myslela. Mám však ještě třetího společníka, nejvěrnějšího. Je to krkavec Černý zobec. Uhlídáš-li i toho? Budeš konec tvé služby a dostaneš, co jsi přál. Krkavče, ukaž se! Věrná černá hlavo, ukaž, že tvůj strach z Ježibaby na světě nic nepřemůže. Dokaž, že jsi hoden nejvěrnějšího z mých služebníků. Braň se síle cizí moci. Pevný buď a odhoď si. Ať se kolem co chce děje, ať tě kdo chce jak tě láká, zachovej si chladný klid. Křídla připrav dobře k letu. Budeš věčně šťastně žít. Dovedeš-li prince lstivě obelsky. Princi, hlídej! Už jsem tu. Dobře, že jsme si všeho cestou všimli. Nikdy nevadí, když má člověk oči v hrsti. Proto nám neušlo ani krkavčí hnízdo v koruně stromu. Vybral jsi všechna vajíčka? Ano, všechna. Její šest jsou krásná a teploučká. Však to nebyla lehká práce, když práce do tak velké výšky. Máma krkavčice na mě zle dorážela, ale já jsem nedbal jejího křiku. Vajíčka jsem si nastrkal do čepice a šup ze stromu dolů. Krá! Krá!
Žádné křiky, krkavče. Hlady, hlad. A my jsme ještě dneska nevečeřeli. Dobře, že to má Ježí baba kotlí. Pochutnáme si. Pane princi, půjčte mi nůž. Udělám klep, klep a šup vajíčky na rendíček. Krá, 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 slitujte se, dobří lidé. Není šmetný děti. Jsou nevinné, nikomu neublížili. Ušetřete život mých nenarozených mláďat. Kdo by to byl řekl, že i krkavci dovedou tak pěkně hovořit? Neměli bychom být milostrní, krkavče, ale abychom ti dokázali, že i lidé dovedou odpouštět, nabízím ti úmluvu. Když neodletíš, když zůstaneš do příchodu Ježibaby, nic se tvým mláďatům nestane. Jsem ochoten je i hned vrátit zpátky do hnízda. Opatrně je tam uložit. Ale uletíš-li, nezůstane ani jediné z tvých mláďat naživu. Vyber si a řekni sám, jak ses rozhodl. Krá, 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 slibuji, že neodletím, zachráním tím život svých dětí, nebudu sloužit Ježibabě. Tak se nám líbíš, krkavečku, pomůžeš nám a také sobě. Ježibaba prohraje a my ti vrátíme mláďata. Však se podívej, že jsem jim ani trochu neublížil. Jsou krásná. Kulata z takových vajíček budou krkavčíci jako buchti. Budou černí jako táta rozumí. Jako táta pravda svatá budou krátka zahumí. Až si zrodí těch šest krků, bude velká hostina. Bude bez peří a brků ochmířená rodina. Ale kmotr přijde samý, princ Silomil z pohádky. Až zvyk to starodávný vzpomene i nadále. Mláďatům dá na nožičky šest prstenů ze zlata. Bude chránit dnes i vždycky tvoje drobná písklata. Krkavče, ještě tě potrestám, že jsi neuposlechl mého rozkazu. Paní moje, celý život jsem ti věrně sloužil, až dnes. Špatně ses mi odsloužil. Hanbu si vrhl na svou starou velitelku. Běda! Moje pomsta tě nemine, černý zráče, ale ani vy dva mé zlobě neujdete. Jaká hanba, už nejsem mocná Ježibaba, když mě mohl obyčejný smrtelník přemoci. Vyhrál jsi, princi, vyhrál jsi. Ano, vyhrál jsem a mám právo na slíbenou odměnu. Žádám lahvičku mrtvé vody. Plním, co jsem slíbila. Dám ti mrtvou vodu. Nejvzácnější kouzlo, které mám. Vyber si, princi. Jsi moudrý, nad čarodějnicí jsi zvítězil. Jistě si i v tomto poradíš. Vybírej, ale běda, když se zmýlíš. Devět lahviček. Všechny stejné. Které z nich je mrtvá voda? Hledej, sám si poraď. Princi, vy neumíte počítat. Hlaviček není 9. Ale přece není a není. Počkejte, schválně to spočítat. 1, 2, au! Měl jste pravdu, je jich 9. Princi, mrtvá voda je ve třetí lahvičce. Když jsem na ní sáhl, zamrazilo mě až u srdce. Kterou lávičku jsi z princi vybral? Dobře jsi zvolil, princi. Chytrost, nejsou žádné čáry. Přemohli jste mě. Ježibaba dovede ocenit i dobrou práci. Proto vám dám radu. Nedotýkejte se mrtvé vody. Každý její dotyk způsobuje smrtelné zranění, které jen Ježibaba dovede vyléčit. Děkuji ti za upozornění. Musím už odejít. Ale věř, že na tebe budu vždycky rád vzpomínat. Pojď, Jirko. Vy jste vlastně docela slušná, Ježibaba. Naschledanou. Muží nohy, kalné píry, proměňte je v netopíry. To jste myslela nás, paní Ježibaba? Čertí jazyk, hadí plíce, proměňte je v děšťařice. Zdá se, že nás chce Ježibaba proměnit nějaká roztomilá zvířátka. Lituji, ale to se vám, vzácná paní, nepodaří. Mám kouzelný meč a ten
ten nás chrání proti vašemu zaříkání. Běda mi, běda! Mám rád poctivou hru, paní Ježibabo, a proto ti povím, co tě jistě potěší. Nebojoval jsem proti tobě sám. Pomáhali mi mocné síly mých přátel, slunečníka, měsíčníka a větrníka. Ty nikdo na světě nepřemůže, proto si podlehla i ty. Tvoji služebníci byli také v jejich moci. Já přispěl jen docela málo. Jdi mi z očí! Vraní oko dobře předpovědělo, že mi nic dobrého nepřinesete. Když odejdu, přikazuji ti, abys dala volnost a úplnou svobodu svým společníkům, Vírovi, Kocourovi a Krkavci. Jestliže tak neučiníš, mý věrní přátelé, Slunečník, Větrník a Měsíčník tě krutě potrestají. Krkavče, nyní máš už zase všechna svoje vajíčka, ať se ti dobře vylíhnu. Paní Ježibabo? Co tu stojíte? Běžte, leďte, slyšeli jste, už vám nesmím poroučet. My bychom tu rádi zůstali. Někdy bys nebyla tak zlá. Jděte mi z očí! Já bych s tebou rád zůstal. Nevyháděj nás. Co máme dělat ve světě? Proč nechcete odejít? Protože tě máme rádi. Vy mne máte rádi? Jsem u tebe jako doma. Volnost křivokláka z pohodlí mě nevyláká. Dnes už není včera, já nechci do lesního šera. Zdá se, že do naší skrýše tichým dechem dobrodýše. My zvířátka dovedeme být vděčná. Kdybys neubližovala lidem. Kdybys nechal svého ošklivého zřemesla. Měli bychom tě ještě raději. Lidé jsou zlí. Mýlíš se. Princesi Lomaj si chtěla proměnit netopíra a on ti za to prozradil, že proti tobě nebojoval sám, ale že mu pomáhal měsíčník, slunečník a větrník. Neubližuj lidé. Nedovedu být hodná. Pokus se o to. Budeš sbírat byliny. Ale nebudeš jimi lidi otravovat. Budeš léčit, uzdravovat. Opustíš tuto ošklivou sluji. Budeš být v chaloupce na palouku. Sluníčko se ti bude usmívat do oken. Budeme ti věrně sloužit. Budeme si houkat. Mňoukat. Krákat. Naše paní Ježibaba postrachem dřív byla, teď se náhle proměnila, je z ní dobrá víla. Lidi léčí, uzdravuje, každý jí má rád, přestala se baba mračit, budem tancovat. Pěkně jsme letěli, zimou, tmou, světlem i horkou, lesy i horami. Ještě se mi z toho trochu točí hlava. Co asi dělá princezna Krasoslava? Pojdu se podívat, proklouznu skální skulinou do podsvětí. A kterak tam proklouznu já? Kouzelný meč ti pomůže, zaklepáš s ním na skálu a ta se ti otevře. Kdy tě zase uvidím? Při zápasu se zlobojem. Nebojíte se plamenu, pane princi? Já bych v nich jistě zhořel. Já také. Zbyla by ze mě jen docela malá hromádka popela. Princezniným mečem se probí plamen. Mrtvá voda je uhasí a pomůže mi k vítězství. Dobře jste vzpomněl. Pokropíme meč mrtvou vodou. Zde je. Dejte pozor, pane princi, abyste se té hrozné tekutiny nedotkl. Víte, co říkala Ježibaba? Kdo se dotkne mrtvé vody, zle se mu povede. Silomile, kdo to volá? Silomile, Krasoslava. Krála, král. Princi, co se vám stalo? Dotkl se mrtvé vody. Princi, neslyším. Promluvte. Co si počnu, sám ho neskřízím. Slunečníku, měsíčníku, větrníku. Marné, všecko marné. Nikdo mě neslyší. Kdo mi pomůže? Ježibaba.
Myslíš, že by chtěla pomoci? Princi přemohl. Možná, že se mu bude chtít teď pomstit. Co tě napadá? Ježíbaba už není zlá. Domluvili jsme se. Slíbila kocourovi, Vírovi i mne, že už nebude lidem ubližovat. Opravdu? Poslá mě za vámi, abych vám pomohl, kdybyste něco potřebovali. Tak leď, co nejdřív poprosí Ježíbabu o pomoc. A vrzí se brát s lékem pro prince. Dráha, dráha! Touto silou. Marně mluvíš, Zloboji. Princ Silmil přichází. Neodváží se. Vysvobodí mne. Stojí před branami tvého zámku. Za chvíli bude u mne. Živou tě nenajde. Šlehejte plamení, plápolejte, síčte, hučte, do duše vdechněte prach. Pane princi, probuďte se, srdce se mi hrůzou třese, co je milý pane s vámi, jsme tu spolu zcela sami, já jsem živ a vy tu spíte, neslyšíte, nemluvíte, oči se vám uzavřely, tváře divně potemněly, je mi úzko, věřte pane. Krá, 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 nesu vzácný lék, černé, bílý
hadí, vlíčí, vraní, oko, náprstení. Ani nevím, co všechno Ježí baba do kotlíku nasypala. Věry nosil mechy ze skal, kocour zháněl kořínky, mumlala a čarovala a všechno uvařila. Pod křídlo mi navázala vzácný, inu převzácný lék. Ani nevíš, krkavče, s jakou úzkostí jsem očekával tvůj příchod. Dej mi lék pro prince. Pověz, co poradila Ježí baba, jak máme prince uzdravit? Lékem při princi čelo, potom oči, nos a ústa, to je vše. Nejdřív čelo, potom oči, prince budí. Pane princi, vidíte mě? Je možné, že jsem spal? Vím, slyšel jsem Krasoslavu, volala mne. Proč jsem jí nešel ku pomoci? Šlejte, plameny, šlejte, plapolejte, dolehněte na princeznu. Praská a svičí náš plamený žár, životu neseme hrůzu a zmar. Letím, letím do podzemí, si zdravý a ledový, jedním dechem zmrazím lehce princezniny okolí. Krasoslavu, silomil přichází. Děkuji ti, bratře, za zprávu, kterou mi přinášíš. Kdo vnikl do mého zámku? Kdo se opovažuje mne vyrušovat? Kdo ke mne přináší chladný vzduch z povrchu zemského? Chci jej strestat. Přiletěl jsem do podzemí, si chravý a ledový. Krasoslavy ochlazují těžké žhavé okovy. Kdo jsi neviditelný? Neskrývej se a bojuj se mnou. Slyšíš píseň, která láme tvoji moc? Zlobojí tvé rudé světlo, pohltí dnes nová noc. Mečem strestám tvoji píchu. Nebojím se meče králi, zvolil ty jsi špatný cíl. Uvězněnou Krasoslavu osvobodí Silomil. Nedostane ji, zabij princeznu. Běda ohni, příteli, pomoz! Silomil přichází. Je to Níku, přeji mi boj. Králi, unikl jsi za zajetí Krasoslavy. Lží a podvodem jsi zbudil můj soudce. Chtěl jsem zmenšit tvoje utrpení, ale ty jsi mi špatně odměnil. Unesl jsi moji nevěstu a zde jsi uvěznil. Jdu si pro Krasoslavu, králi. Chci poctivý zápas. Oba máme zázračné meče. Dotkne-li se tvůj mého těla, zhoří. Zraním-li já tebe, zemřeš chladem, který na mém meči zanechala mrtvá voda. S tebou bude zničena i celá tvoje říše. Bojuj, králi! Boj! Žal? Ukažte lidu zářivý cíl, aby ho nesl, duši ohřál. Pohádka končí, vítr jí smet, jak by si v podzimu ve větvích hrál. V
Vraťte se, děti, v skutečnost zpět. V srdcích si neste pohádku dál. Přidat taky za obec a jistě za vás, za všechny. Bych chtěl poděkovat našim malým dětem za krásné představení, které se jim povedlo a dokázali ho nacvičit. Poděkoval bych celému dospělému osazenstvu, protože paní Neudilová za nápovědu dostala knížku ještě jednou. Já doufám, že
do konce letošního roku založí oficiální divadelní kroužek a začnou fungovat jako opravdu služka sama pro sebe a nacvičovat minimálně dvě představení za rok. Služebné, divadlo se mi líbilo, hrálo se dobře a myslím si, že to bylo dobrý. Mně se hrálo dobře a tu chybu, co jsem vždycky dělávala, že jsem už nastrčila ty ruky napřed, tak už to jsem neudělala. Mně se napovídalo taky velice dobře, protože děcka reagovali a to je vždycky důležitý. Takže i tam byly momentíky, kdy třeba se muselo zachraňovat, ale vůbec to divák nepoznal. Tak mně se zdálo, že to uměli dneska výborně, že teda to bylo lepší než na všech zkouškách. A takže se nemuselo ani tak moc krát zachraňovat. Hrálo se mě docela dobře, hrál jsem Slunečníka, Kristýna Bystra. Měl jsem trochu trému. Tak mně se to hrálo dobře a doufám, že to půjde i příště. Já jsem hrál Ježibabu. Hrálo se mě dobře. Doufám, že ještě budeme zase nějaké divadlo hrát. No a doufám, že se nás stejně povede. Mně se hrálo taky dobře. Hrála jsem Větrníka, moje manželka byla Kikina Hanáková a taky doufám, že budeme hrát ještě nějaký divadlo. Já vám musím říct, že divadlo dopadlo nad očekávání dobře, i když nám tam Mira udělal výpadek. Luďa nás překvapil k tomu, že se teda absolutně zadařilo. I Krasoslava byla dneska krásná. Jináč byli všichni úplně suproví a překvapili. Děcka zabudovali dneska a divadlo se fakticky zdařilo. Ty mladí byli zlatí a ti to asi zachraňovali. To je všecko.